A máme tady další důležité období, na kterém teď pracuje v sebekoučinku a prožíváte ho i vy. Máme aspekt Venuše, černá luna a karmický uzel. No to je prostě neuvěřitelné. Venuše, černá luna, karmický uzel ovlivňují vaše vztahy na karmické úrovni, mezinárodní vztahy, vztahy ve firmách. Prostě teď se děje taková spousta proměn mentálních, které se promítnou do našich fyzických světů a které jako opravdu zahybou tou naší existencí tady. Ale mimo to se zlepšují a pracujete také na vztazích k sobě. Ale co je teď důležité, zaměřit se na své eterické tělo, protože jsme pod vlivem energií Panny. 3.9. proběhne novoluní ve znamení Panny a to znamená, že v sebekoučinku a také v životech, právě ve vašich životech pracujeme na tomto období. Eterické tělo neboli aura, to je váš ochranný obal, který se skládá z barev. My si uděláme takové cvičení, automatickou kresbu, kde si nakreslíme podle toho, jakou část těla, kde potřebujeme jakou barvu posílit. A vy byste si své eterické tělo měli posílit. Také ještě jednou opakuju, že stav eterického těla velice ovlivňuje stav vašeho fyzického těla a ochranný obal, no asi všichni budete souhlasit s tím, že je velice důležitý. Tak pojďme na to a pracujme.